podvečer. Druhý podvečer. Aby byl zase druhý podvečer. Tak my dneska začínáme trošku netradičně. Počkáme teda, až se posadíte. No ne, počkáme, začneme rovnou. Totiž tak jo. Vidíte moje tričko, jo, tak začneme tímhle s tím rankem. My jsme byli požádání, máme takovou čest, že tady i vy máte čest, že bychom teďka na začátku ještě před touhle naší besedou pokřtili knížku kluka Jakuba Šudáka, který má svou dystrofii a je na vozíku, ale jak vidíte, podle tohohle trička dá se dělat všechno možné na tom, s tím vozíkem. Dá se i psát, to je už jeho druhá knížka a my máme tu čest s Honzou, že ji tady s tím Jakubem pokřtíme. A právě to proběhne teďka právě v tou besedu. Takže já bych poprosil autora té knížky, té druhé knížky, Jakuba, aby k nám přišel, ne, no, přijel. Přiběh. Aby k nám pojď. Přijel. Tak pojď. Jakube, pojďte. Chtěl říct k té knížce? No jasně, musí. Šudy a Marty a ne příhody strýčka. Jak se to říct? Dišena? Šudy a Marty a ne příhody strýčka Dišena. A Dišen to je asi ta nemoc, že jo? Nebo to, jak jsi říkal? No, svalová dystrofie, to je... To je ty, no, nemoci, co to tak jmenuje. Mm-hmm. Nejzáležnější svalová dystrofie vlastně. Ale tam vlastně, ty jsi říkal, on si dělá srandu ze všeho, on si dělá srandu i z nás, i ze sebe. Já na tom trošku to je vidět. Ale mně se nám líbí černý humor, to máme nejradši. My si rádi děláme sebe srandu. No tak to jsme teda v jedný partě, totiž. No, takže jak to pokřtíme, tak to polijeme to? Že bychom to počůrali nebo polili? No čůrat nebudeme, takže to radši pokřtíme. Tak já to otevřu. Nebo to můžeme poplývat. Pro štěstí to můžeme poplivat samozřejmě. Já už jsem to poplival. Tak ještě já. Tak já taky popluju. To jsem myslel tolik. Natáhni to tak, natáhni. Tak. Ne, ale už to jde. Ať toho napíšeš ještě hodně, jo? Šudy. Ať máš o čem psát, jo? Jo, tady taková útratní ručka. Příští rok se bude tlužší. Příští rok bude tlužší. A je pokřtěno. Máme to teda pokřtěno, tak děkuji vám, kluci, že jsme na takhle pěkně tady poplivali a plus příkali šampáně. A my děkujeme za krásný úvod naší besedy a za to, že jsme mohli to pokřtít. A díky a ahoj. Děkujeme. Šampaňský dáme kolovat asi, ne? Jo. Tady malé první, co? V první řadě. Maminka, no, samozřejmě, maminka, o tom. Tak ještě, až se vrátí Pavel, tak já vám řeknu, že jsme vám přišli povyprávět o té naší první velké cestě, teda. Jste musel do hlavy plát. Už to spouštěli. Která teda zdaleka nebyla naše první, samozřejmě, protože...